Ve čtvrtek zemřela britská královna Alžběta II. V 96 letech v čele monarchie stála dlouhých 70 let. Přátelské vztahy udržovala i s Českem, hlavně díky prvnímu porevolučnímu prezidentovi Václavu Havlovi. Víc Eva Korydentová. K sobě cítili velikou náklonnost a myslím, že si jeden druhýho velmi vážili a považovali. Březen 1990, jen pár měsíců po sametové revoluci. Nový prezident Václav Havel odlétá do Londýna. Ke mně a ještě ke kolegovi Michalovi Žatovskému přišel náš starší kolega Karel Schwarzenberg, který akorát nově nastoupil a říkal, ale pánové, přeci v takovémhle obleku nemůžete jít za jejím veličenstvem. Jel jsem do obchoďáku Herod, velkého, přijel jsem do pánského obtělení a tam jeden poruhem, který by měl jít k Downing Street nebo ke Královně a tak dále, dostali oblek. I Václav Havel tam dostal. Mimochodem, Alexandru Vondrovi prý postoupil své místo při audienci právě Havlův kancléř Karel Schwarzenberg. S královnou se jako šlechtice znal už z 80. let. Musím říct, že to byl člověk, který by zasoval zvláštní kouzlo. Březen 1996. Královna Alžběta II. Na návštěvě Česka. Václav Havel byl připraven na všechno, ale ještě v závěru návštěvy přišel s jedním nápadem, ze kterého jsme se všichni odrosili. Havlovi měli psa Mírače Djulu a to byl velmi ostrý pes. A po každém věl, já tady mám ještě drobnou vyzvičku po jeho zubech. A Václav Havel přišel s nápadem, že by chtěl Djulu představit britské královně. My jsme říkali, no tak to rozhodně ne. To přece nenecháme pokousat její veličenstvo při státní návštěvě České republiky. Ale Václav Havel, když si vzal něco do hlavy, tak už mu to z ní nikdo nedostal ven. Byl paličák a trval na tom. My jsme všichni žasli, když přivedl Djulu do pracovny na Pražském hradě, kde seděla za stolem královna. A čekali jsme, že Djula, jak měla ve zvyku, se vrhne okamžitě na návštěvu a roztrhá jí šaty, kalhoty, to, co dělávala běžně. A najednou sledujeme, jak Djula zjihla, najednou z ní bylo nevinné štěňátko a připlazila se paní královně, královna ji podrbala za ouškem, kdyby jsme stáli jako v Jiříkově vidění. To se nepodařilo nikomu jinému, kromě britské královny. Alžběta II. Tehdy navštívila i Brno. Tlumočník Anton Pasienka vzpomíná na unikátní angličtinu, kterou mluvila jen královna. Hlavně akcent, stavbu věd a volbu slov. Díky té Queen's English ten její projev byl vždy velmi zřetelný a jasný. Takoví řečníci se velmi dobře tlumočí. A teď už Euro 96. Wembley, finále Česko-Německo. V jedné řadě český prezident a britská královna. Já jsem šel, jsem umýt ruce na toaletu, koukám vedle věství Václava Havel a říkám, ten fotbal dobrý a královna v první řadě, je to první jako uprostřed té řady. Myslím, že mu to strašně líbilo. Já jsem mu pak říkal, jak jako koukat s britskou královnou na finále Eura, zážijte na celý život. Říjen 1998. Václav Havel na návštěvě Londýna už schodí Dagmar a oběd s královnou a jejím manželem princem Filipem. Když mě doprovázela k té slavnostní tabuli oběda v Buckinghamském paláci, tak oceňovala, jak jsem oblečená, protože byla ráda, že jsem měla pokrývku hlavy i rukavice, což nařizoval vlastně protokol, ale nevím, jestli to všichni dodržují. A dávala mi takové cenné rady, kterým se vlastně řídím až do posud. Třeba jak se mám chovat u stolu, jak mám reagovat na pomluvy v tisku a tak. A po obědě s královnou ještě i soukromá večeře s dnešním králem Karlem III. V sídle Birkhall na severu Skotska. A v tomhle tom soukromém sídle, kde nikdy ani královna matka nikdy nepřijali žádnou hlavu státu, proběhla soukromá velmi, velmi dlouhá večeře. Václav Havel pak si velmi pochoval ten rozhovor a dokonce je tam přespali. Takže to byla naprosto unikátní věc, že královna matka s ním souhlasila a dnešní král Karel III. Nám Václav Havla přijal.
Vím, že jsem měla takový kostýmek na sobě od nějaké brněnské návrhářky a k ní připadal taková kostkovaná sukně. A on se úplně rozzářil, protože přišel v podobném tartanu a říkal, je, vy máte tartan tady z toho našeho kraje ze Skotska. A ještě rok 2017. Návštěva u britské královny v podání současného prezidenta Miloše Zemana je jeho ženy Ivany a dcerka Teřiny. Prezident první pozdravil královnu. Já si myslím, že to žádný přešla proti protokolu nebyl. Že jedna z těch teorií hovoří, že královna má oslovit toho hosta jako první a obecně, že královna má oslovit hosty. Na to lidé z královského paláce říkali, představte si, že celý život, celých 96 let oslovujete někoho jako prvního. Takže spíš asi si prezident obrala tak, že jako muž zdraví ženu a promluvil jako první. Your Majesty, it is an astonishing moment in my life. Astonishing moment. Good morning.